Para coordenar o Prado e aparar ao Prado. Planípita o Prado lá, para o Cio. Prado em Capilonga. Pobre o Buíte, com os abertos, ele perde a perfeitinha, podia ser lá Prado, para que preciso de fechete, para tu já para para cá, valo. Põe ele pronto para o caso, ele para o Pibernete. Pelo que se tão vivo. Para o que pode ir. Viver! Prado! Oxício! Pani pokorná pro nikavě pištěla! Pitomče, pitomí, počkej! Plácala pána plácačkou po pleši! Přes pitel! Dopadla pana Pivrnce! Přitáhla před pračku! Per! Proučila přísně! Pan Pivrnec pere, pochopitelně, protože paní Pokorná pod pračku přivázela podrážděného pitbula. Paní Pokorná pohlíží po tají, pracovitý pán, poskupat pána poležet pod peřinu. Pan táta půjde pryč, pánům prý přeci pohledná připadá. Paní Pokorná pevně popadla tovadlého padavku. Vím, co by, pochopitelně. Příjemným vypláním pusinkami postavený pták prahnul potýček. Pan Pivrnec popadnul paní Pokornou, přitáhnul, přehodil přes pelest postele, pootevřel píču. Pálcem poslinil palcem ptáka postele. Kota jí přičichává prase. Pěkná půrkva. Ty bož. Palcem povolil paní Pokorné pod prsenku pušapku. Povolením pušapky padají prsa pod pás. Připomínají pneumatiku. Poněkud podhuštěnou. Pirel. Podobně. Při prcání pan Pivrnec povystrčí pravou půlku prdele, protože potřebuje prdět. Proč prdíte, praví paní Pokorná? Protože papám pálivé papričky. Po pětistém projetí pochvy ptákem paní Pokorná pískne. Plakala, prosila, plakala. Pospíšela propláchnout protřenou píču. Píča prostě protřená pálila, proto paní Pokorná píču pivem polila. Pan Pivrnec pelášil pryč. Pták povolíval. Podivné pupínky pukaly. Po košku pije pokrývaly podivné puchyšky. Při preventivní prohlídce primář prestižní pražské polikliniky poznal první příznaky příjíce. Pan Pivrnec poučen prožitým peklem po druhé při prcání použije pomůcku pojmenovanou Primeros, pánové. Proto používejte při prcání prostě prezervativ, protože předejdete po hlavním problému. Především pak předejdete předčasnému početí. Prostě potlesk.